Ninja Bridge neboli Speed Bridge je už dneska asi nejvíc používanou stavěcí metodou v Minecraftu. Většina z vás asi Speed Bridge umí, ale já jsem si říkal, že asi nebudu dělat tutoriál, protože k čemu by to bylo. Ale pak, když jsem normálně ve hrách pozoroval lidi, jak Speed Bridgeují, tak jsem viděl, že to dělají špatně. Což znamená, že vám dneska budu muset vysvětlit, jak se to dělá správně. Hodně lidí dělá Ninja Bridge tak, že neklikají, že jenom drží pravé tlačítko. Jde to, ale není to tak rychle. Někteří to dělají takto. A nebo takto, to už fakt radši nekomentuju. Ale správně se má dělat takto. A jde to dokonce i rychleji, akorát to chce trénovat. Tak a teď už k samotnému tutoriálu. Nejdřív si vytvoříte nějaký takový placatý svět, vezmete si bloky, postavíte si sloup. Pokud se učit teprve začínáte, prostě dojdete k rohu bloku, pustíte všechno kromě shiftu a zamíříte přesně takto na hranu bloku. Můžete se podívat i Optifinem, abyste to měli přesně. Jakmile máte na kraj zamířeno, dojdete někam doprostřed bloku, zmáčknete S-ko a D-čko zároveň a držíte. Nejdřív to musíte trénovat tak, že jak vidíte držím S-ko, D-čko a Shift a kliknete, hned při tom jak kliknete pustíte Shift a dojdete takto na kraj bloku. Je to jednoduché, střídáte jenom pravé tlačítko a Shift. Nejdřív to děláte samozřejmě pomalu takto, samozřejmě ještě pomalej, jak nejlíp vám to půjde. Ale po chvilce trénování to musíte dělat tak, že kliknete, pustíte shift a dojdete úplně na kraj bloku. Co nejdál. Nikam nespěcháte, vždycky jenom uděláte toto, chvilu počkáte a zase to uděláte. Jakmile se tím budete víc jistí, tak stačí zrychlovat. Toto už je celkem dost dobrý speed bridge a já ho nedělám o nic lepší. Ale pokud budete hodně trénovat, tak budete mnohem rychlejší a pořádně ani nepůjde vidět, že ten shift mačkáte. Já to úplně nezvládnu, ale potom, když to natrénujete, tak je to fakt hodně dobré. Klikat můžete samozřejmě normálně, ale taky můžete double klikovat nebo drag klikovat. Časem budete chtít určitě speedbridgeovat do vrchu, že stavíte a najednou butterfly kliknete a jdete prostě nahoru. Dělá se to tak, že speedbridgeujete. Jakmile chcete položit blok, tak skočíte, zmáčknete mezerník a hrozně rychle začnete klikat. Jakože nejlepší je butterfly klik na to. A musíte to strašně dobře načasovat, vyskočíte a zmáčknete shift a znovu jdete. Nemá cenu se to učit dřív, než se naučíte pořádně normální speed bridge, to nechte až na později. Speed bridgeovat se dá i tak, že někde vynecháte shift, ale to už je fakt jenom pro flex. Takže abychom si to zhrnuli, vytvoříte si placatý svět, uděláte si takovýto slope, dojdete na kraj bloku, pokud jste úplní začátečníci, dojdete si do rohu a podíváte se tady na hranu. Můžete jít z jedné nebo z druhé strany, je to celkem jedno. Díváte se někam doprostřed bloku, držíte Shift, S-ko a D-čko, nebo když jste na druhé straně Shift, A-čko, S-ko. A jakmile zmáčknete pravým tlačítkem, tak pustíte Shift. Tak toto dlouho trénujete, až to nakonec bude mnohem rychlejší. Toto je stavěcí metoda, která se vyplatí ze všech nejvíc. Pokud neumíte nic jiného, tak se naučte Speed Bridge, určitě se to vyplatí víc než třeba Breezy Bridge nebo cokoliv jiného. Tuto metodu se dokáže naučit fakt každý, takže pokud budete trénovat, tak vám to nakonec půjde. Já doufám, že jsem vám aspoň trochu pomohl, pokud ano, určitě můžete napsat. A to je všecko, dejte like a mějte se krásně. Čus.